Pane Jelinku, zaskočila vás Slávy ničím, nebo jak si jinak máme vysvětlit způsob nebránění Zlína v prvních pěti minutách? Ne, spíš my jsme se zaskočili sami. Samozřejmě ten vstup Slávě byl výborný do zápasu, ale, ale jenom díky našim chybám. Takže to mě hrozně štve, protože takhle vstoupí ze Slávy do zápasu, tak to rozhodne celý zápas. Budete to vyčítat konkrétním hráčům, nebo vůbec nastavení týmu na úvodní minuty nebylo úplně ideální? Já si myslím, že tam bylo vidět, že nám chybí venca v té organizaci, protože vlastně v těch prvních dvou gólech, které, které mi vadí nejvíc, tak tam se to mělo daleko, daleko líp zorganizovat, posunout a, a prostě došlo ke špatné komunikaci. Nenabíráme hráče u, toho druhého, u té druhé branky, když upozorňujeme hráče, že Slávě bude chodit za nás a bude těch prostor využívat a hned druhé, druhé, nebo druhá příležitost je vlastně branka. Takže to byl vstup do zápasu a. A ten byl tristní. Vy jste se rozhodl svěřit úlohu středního obránce Markovi Hlinkovi. Proč? On no, s tím má zkušenosti, on, on byl dřív stopér a, a nechtěli jsme rozbít vlastně ten náš třiobráncový systém. On má vůči schopnosti dobré, ale bohužel prostě tentokrát nám to nevyšlo. Sýma na té, na té pozici vlevo nám taky nefungovala, ale jinou, jinou variantu jsme neměli. Pravděpodobně Zlín čeká velmi složitá zima. Dokážete odhadnout, co se bude dít? No, tak určitě nás čeká pobavit se o, o, o nastavení týmu, o kádru a musíme zapracovat na. Dneska se, nás, dneska se nám to ukázalo, jak na střelení branek, protože příležitostí jsme si dneska vytvořili proti Slávii dost ale bohužel jsme nedokázali proměnit, za, co, za to Slávě ta předvedla kvalitu tady v tomhle a vlastně první tři střely, myslím, na bránu byly hned tři branky. To nám nejde, takže určitě budeme hledat posílení tady dopředu a, a celkově se musíme připravit. Co se týče aktuálního stavu kádru, je z vašeho pohledu ten zlínský konkurenceschopný? No tak podle postavení tabulky samozřejmě to svědčí o tom, že ne, tak musíme na tom pracovat tak, jak budou pracovat všechny týmy v zimní přestávce. Přijel jsem si jedné příjemné věci, myslím si, že po zápase jste nebyli přísněni kotlem domácích fanoušků, ale naopak ta podpora byla velmi silná. Já bych chtěl vyzvihnout celkovou atmosféru toho zápasu, protože diváci připravili dobrou kulisu. Ono se hrálo prakticky nahoru dolů a, a bylo spoustu šancí na obou stranách. Slavie je proměňovala, my jsme je neproměnili a, a to poděkování tomu Kotli určitě patří, protože nás podrželi tady v téhle těžké situaci a fandili nám byli slyšet celý zápas a, a po zápase vlastně nám taky ukázali takovou soudržnost. Děkuju. Děkuji moc.